Limit pro účast na mistrovství Evropy v Glasgow 59,83. Lucka Svěcená na 50 metrech čele 27,77, Barbora Závadová 28,79 a Tereza Horáková 29,20. Lucka Svěcená se včera pokoušela o limit, ještě se to nepodařilo. Určitě by stála o letenku do Glasgow. 59,75 znamená letenku do Glasgow pro Lucku Svěcenou. Veliká radost na dráze číslo 4. Velká gratulace na poslední chvíli splněný limit na mistrovství Evropy. Skvělá práce Lucko, určitě je to vidět. Radostné tváře Lucky. Na druhém místě Barbora Závadová 1,01,71, Tereza Horáková z Jihlavy 1,02,09. Děvčata, nádherná stovka motýlkem. No a na seznam.